Čau tedy, já jsem dnešního videa ze hry, že Alice Sword and Souls a tady, jak můžete vidět, už jsem 10, jsem to hrála i za kamerou, omlouvám se, ale jsme tady teďkom ve třetím tom a jdeme to dát, protože nás pořád dávali a my to chceme vyhrát, takže tady ten boss je úplně prostě těžký, vůbec nejde zabít. Jo. Tady ten vám dá za několik damageů prostě. Jo, 159. My máme 1000 tolik armoru jsme si nakoupili. Třeba já jsem si nakoupil. Víte, on dá prostě za 222. A co je lepší než armor? No, vidíte? Že jsme to vybranili, ale mapa, nemáme co jiného dělat, takže musíme prostě se levlit. Jak vidíte, to mám všechno prostě na jeden, no. Potřebujeme jenom prachy, takže se levlíme. Levli. Jo, prostě tady tež jenom dáváme na jednu ránu. Vidíte, všichni nemají totiž, no ten má nad 108, znám, že už něco má, ale boss, to je tež lehké. Vidíte, to je prostě easy. Tak. Pokud něco pořád nemůže nic vylepšovat, takže se prostě budeme jenom levlit. Levely forever. Prostě nezeberou méně jak level 11. Tady to máme ještě rychleji. Bum. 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 A je to. Takže první vezmeme tohle. Já už jsem dala lístočky. A oheň. Já jsem ale kokos. Tak jo, můžem. Takže teďkom si asi vylepšíme tohle. Ještě můžeme? Ne. Máme tohle. Ale si dáme arenu a asi to zkusím. Co to je? Jakože dáváme víc atak, jo? To je dobrý. Tak a teď tu dáme na něho, na toho bossa. Takže zapálit tohle. A my jsme ho dali. Nice. Nice lidi, nice. Nice lidi, úplně nice. Úplně nice. Nice lidi. Máme nový meč.
moc nebere. Tak ale my si dáme heal. Somebody to heal, jo. Jsme úplně. A teď se napijeme a dáváme úplně dobré kritikály. Teď dáme tohle, boom, boom. OK, jak vím, tak už taky něco mi použít. A teď je to boss. A ten chci... What? Click on... Nemám klikat. Ne. Aha. No.